U mikrofonu trenér kolínských kozlů, pan Petr Martínek po dnešním utkání ve Frýdkomístku. Pane trenére, odjíždíte z Frýdkomístku bez bodu. Jaký to byl zápas vaší optikou? Tak já jsem, řeknu zklamaný, neřeknu naštvaný, protože už jsme zachráněni, jo, ale jsem zklamaný, protože jsme 2 dny se připravovali na to, že domácí hrajou o všechno a my jsme první třetinu prospali. Vůbec nevím proč, myslím si, že od druhé třetiny jsme zvedli výkon, že jsme hráli parádní hokej, ale bohužel jsme nedávali žádnou šanci, neproměnili jsme žádnou šanci a ani v powerplay ve finále. Jo. A když jsem to tady hodnotil klukům, tak říkám, hokej se hraje od 1. do 60. minuty a ne, že až se probereme, až se nám jakoby bude chtít a kdyby jsme my dneska hráli ještě další 2 třetiny, tak jsme asi góla nedali. Jo. Takže já domácím gratuluju k záchraně, ale říkám, jsem smutný z toho, jak jsme hráli první třetinu. Takhle si to nepředstavuju a není to náš způsob. Myslím si, že jsme tady ty 2 třetiny ukázali, jakým způsobem jsme se zachránili, co jsme pro to dělali, ale to první třetinu ne. Mikrofon trenér Rysu, pan Martin Hrčár po dnešnímu utkání s Kolínem. Pan trenére, dobrá věc se podařila, jsme zachráněni, budeme hrát Maxa ligu v další sezóně. Jak velký kámen vám spadl ze srdce? Samozrejme obrovský, ale tak pred rokom aj teraz hovorím, že naše predsezónne ciele boli úplne iné a verili sme, že keď zložíme manšaft, tak máme o mnoho väčšiu šancu zahrať konečne po dlhej dobe v play-off. Proste ten život hokejový to chcel ináč. Tým, že sme v sezóne 2-krát v rozmedzi 4 až 6 týždňov stratili 5 kľúčových hráčov, nedokázali sme ich nahradiť a nedokázali sme sa s tým vysporiadať tak, aby sme práve v tej pasáži dokázali zbierať body. Tam sme prehali 8 kôl, potom zase nejaké kola. Hodne nás to zabrzdilo, padali sme napriek tomu výbornému začiatku strmhlav dole. Bola to náročná sezóna pre všetkých. Samozrejme sme radi za Maxa ligu, že pokračujeme ďalej aj kvôli ľuďom, aj kvôli fanúšikom. Boli fantastickí, cestovali za nami do Pardubíc, do Pšerova, proste chodili za nami, nehejtovali nás, skôr nás povzbudzovali. Samozrejme, sú nespokojní, keď sa prehráva, to je jasné. Ale jednoducho ukázali tú obrovskú zanietenosť pre ten tím a pre ten klub a tú, jak to správne pomenovať, hľadám ťažko slova, lebo ten záver bol hektický, ale ešte raz v prvom rade chcem poďakovať vedeniu za trpezlivosť, určite hráčom, pretože to tiež nebolo ľahké, ale veľký kredit dávam divákom a hlavne skalným fanúšikom, ktorí predviedli tú sezónu, že im na tom záleží a že nás neodpísali ani v tých najťažších a najhorších chvíľach.